To je vánoční atmosféra. Jo, ale jo. Zdravím vás od vánočním speciálu Minecraft. A tento server jsem už asi hodně hraju. Hodně, včera jsem to hrál a stavil jsme vánoční stromek. Si cípru jako vždycky, když já se tady připojím. Ale taky tady žrádlo jablko jedno. Tak si na to jde jedno jablko. Mý dárky na spawnu. Takže to je problém, podle mě si pouštějí pěšky a jde používat komandy. Dělej. Tak, jsme tady. Vypadá to hodně dobře. Vždy tady můžu si dát jeden dárek, takže kolik je nás na serveru? Jo, tady jsou moje dřeva, to jsem já vykopal, takže tady jsou můžu taky využít. Tak. Všechny to tady napsat. Takže. Co máme tam? Avery May, Sandstorma, Karase, Dev Bombu. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Tak já vrátím se pít věci tady. Jestli když tak jsem já někoho zapomněl, jak se omlouvám. Že jdu do své ty banky. A ostatně vyjdou ještě diamanty na moje věci. Já vím, že jsem se zase zapomněl, ale zase tam pak to dělám. Jeden pro tady. Kamo, je nezbydou žádný diamanty. Jeden taky diamant. Tak, já se tam dopíšu. A teď jen do rozdávat trošku jen dárky. Co jsem dělal? Kamo, něco jsem dal, asi jídlo nějaký, asi nějaký melouny tam dal. Takže zase musíme jít tam a 5 každý krystal, ne, dvě teda. Takže bum a 5 těch melonů. Počkej, někdo má víc melounů. Kdo? Já jsem někoho dal, on má víc melounů. Počkej, já si ještě zkontroluji všechny ty melouny. No tady, no jasně. Já jsem debil. Já jsem od někoho dal víc. No jsem dal víc. Amore, nedostaneš víc moc. A 5 melounů. Ne, 6. 5. Ok, maličkosti se ještě cení. Ale přemýšlím, co se tam ještě dál.
Já jsem čus. A jo, máme všechno hotový. Co jsem chtěl splnit je dodělat tyto truhly, že tam byly dárky. Vyfotím to, že můžou si klidu zebrat něco. Co jste si vybrali. Jsem za to rád, že jste to vybrali, nějak jsem to nikdy neudělal. A jo, a jestli chcete někdy z toho serveru další videa, jako toto myslím, že ne, protože kamo nikoho to skoro nezajímá. A nikdo skoro tady se nehraje. Ale jestli jste chtěli, tak klidu můžu udělat. A jo, to je konec epizoda. Díky, že jste sledovali a čau. Veselé Vánoce vám přeji. Hodně svátků, hodně dárků, hlavně rodinou si užijte tyto svátky. A teď se loučím, editor Mastor, tak ahoj. Šťastné a veselé Vánoce.